on se pere statečně. Už mu to taky hoří, ne, ty vole. Ty další bodovka. Vypadá to, že... Vypadá to, že nic, zatím nám chlapi teda drží. Aspoň slovo. Takže to je závod půlky. A mezi půlky bojí, ne, Trevoro! Malej, no, co to znamená? Nevolí v zíně papež jede, že jo? A papež má bílý kouc, ne? Bo černý? Černý, no, tak jo. Že nejsme v zíně, to by bylo zůstě. Ve Vatikánu, ty d***. Nevolej asi, co? Ajajajajaj. Hadi. Takže ty Hello Kitty vyhrála, nebo spíš teda James Bond ve výslužbě. A do těch pneumatik taky. Jako. Pic! Thank you.
že jo, ještě. Nebo nepojedete? Trošku je vyhecujeme, že jo? Trošku jim napískáme a tleskáme, protože chlapi do toho dali všechno. Leské finále, či nebo ještě termíny České Budějovice! Ještě pojedeme, ještě to není rozhodnutý. Takže souboj titánů, nebo spíš hra o trůn. Takže už to asi nepojede. Takže vypadá, že Martin Válků nám nejspíš vyhrál. Ještě si počkáme na koneční stanovisko. A já si myslím, že vítěz je úplně každý dneska. Hlavně Aldovo motorka, to je teda top dneska. Tak udělat z auta motorku jedině na deboličím nervy. Nebo spíš kachnu teda. Tím bych zůstal. Do motorky ještě možná by to trošku mělo. Ale prosím tě, co říkáš na to, že ti z Mazdy udělali Citroena? Ale já myslím, že tohle to bude auto, který bude na všech fotkách hodně moc dlouho pamatovatelný, protože takhle zmaštěný auto tady ještě nebude.